V pohádkovém městě Jičíně vyrostl nový hrad. Od začátku školního roku patří dětem z mateřské školy na Větrově. Novostavba připomínající právě pohádkový hrad stála město 42 milionů. Od 1. září sem do 4 tříd nastoupí 96 nových dětí. Tato školka pojme zhruba 120 dětí. No a samozřejmě je to podmínka pro budoucno, jelikož ministryní paní Valachovou byly předložena do vlády nový školský zákon, který předpokládá, že od roku 2017 je povinen zřizovatel zabezpečit místa pro čtyřleté děti a v roce 2018 pro tříleté děti. Tak si myslím, že i tato skutečnost je důležitá, aby jsme si vytvořili podmínky pro naplnění zákona. Brány hradu se slavnostně otevřely poslední prázdninový den. Děti z Větrova uvítali zástupce města, architekta a zotovitele jejich pohádkové školky svou vlastní hymnou. My jsme malí Větrováci, my se máme rádi, vzájemně si pomáháme, vždyť jsme kamarádi. Takže nic jiného vám nepřeju, než krásný nový školní rok a aby ta budova se řadu let užívala ke všechny spokojenosti malých dětí, učitelek i rodičů. Výstavba nové mateřské školy na Větrově trvala 2 roky. Tohoto úkolu se zdárně zhostila společnost FATO akciová společnost z Hradce Králové. Já bych chtěl poděkovat za spolupráci všem, kteří přispěli k realizaci tohoto díla. Na rozměru originality a celkové hravosti budovy se z velké části podepsal známý architekt David Vávra. Ideu celého díla však započal architekt města Jičína Radek Jiránek. Nebylo to jednoduché, ambice byly velké a já doufám, že děti a jejich radost s užíváním toho objektu ukáží, že to bylo správná, že to byla správná cesta. Brány nové pevnosti na Větrově se otevřely slavnostním přestřižením pásky. Prohlídka pestrobarevného světa fantazie mohla začít. Větrovské děti si zkusily roli architekta a pro zástupce města a firmy FATO nakreslili obrázek svého hradu. Budova školky, stylizovaná do podoby hradu se 4 dřevěnými věžemi, je 2podlažní. V každém podlaží jsou 2 třídy, tedy celkem 4. Interiér hradu by měl v dětech rozvíjet představivost a měl by je zavést do světa pohádek. Mnohde připomíná lodní kajuty a svět Žila Verna. Tak pro děti je to určitě nová krásná budova, mají tady nádherné třídy, nově vybavené, prostorné, prosvětlené, jsou vybavené novým nábytkem, krásnými hračkami a děti tady určitě budou spokojené. Dětem se velmi líbí barevnost těch tříd, že jsou každá jinak odlišená, už se mezi sebou dohadují, já budu chodit do žluté třídy, já budu chodit do modré třídy, já do oranžové, takže určitě barevnost. U hlavního vchodu je centrální schodiště a bezbariérový výtah pro handicapované. Uvnitř domu se nachází velké prosklené atrium, které bude sloužit pro trávení volného času dětí. Speciální třída právě, že zůstává ve staré budově, zůstávají v té třídě, ve které byly, vzhledem k tomu, že máme tam hodně dětí autistických a ty nemají rády změny. Takže jsme potom po poradě s psychologi, s pracovníky speciálního pedagogického centra, s paní učitelkami ze tříd, jsme se teda rozhodli, že děti necháme tam, abychom jim ten komfort ponechali a zajistili. Slavnostní odpoledne bylo zakončeno pohoštěním připravené hradní kuchyní. Tak samozřejmě dětem přeju, aby se jim tady líbilo, aby si našli svý nový kamarády, aby rádi vzpomínali na dobu, kdy ve školce byli a samozřejmě paním učitelkám přeju, aby to jejich otevřené srdce výchovy bylo uplatněné v maximální šíři i s tou určitou nutnou dávkou trpělivosti. Nedostatek míst v mateřských školách v Jičíně byl dlouhodobým problémem. Téměř 100 nových míst na Větrově tento problém vyřešila.